Každý klub má svou historii, své odchovance, také své ikony. V Litvínově je hokej víc než hra. Je to tradice, která formovala generace. Každá hokejová sezóna může být rozdílná. Někdy klub hraje na špici a někdy taky na tom největším dně a tmě. Hokejový klub byl založen v roce 1945 pod názvem SK SZ Horní Litvínov. Současný název nese od roku 2011. Klub působí v extralize od sezóny 1993-94. Jak je možné, že klub s takovým úspěchem a dlouholetým působením se teďka nachází na dně nejvyšší soutěže? V dnešním videu se na to podíváme. Společnost Orlen Unipetrol, který klub podporuje od samých začátků, kdy vlastní okolo 70%, bylo oznámeno v červnu roku 2025, že Orlen po sezóně 2025-26 ukončí sponzorování klubu jako akcionář. Ale Litvínov v září oznámil nového partnera Marius Pedersen Group. Sezóna 2023-24. Tahle sezóna se zapsala do paměti jako jedna z nejlepších v novodobém hokeji, ale očekávání nebyla tak vysoká na začátku sezóny. Tým se po 52 kolech si zajistil neuvěřitelné 5. místo. Mezi hvězdy sezóny patřili bratři Kašovi, Ondřej a David se stali ofenzivními lídry a sbírali body s neuvěřitelnou lehkostí. Petr Koblasa a Matuš Sukel je skvěle doplňovali a tvořili údernou sílu a soupeři se obávali. Playoff přineslo další vlnu euforie. Litvínov potvrdil sílu a postoupil dál. V 8. finále Litvínov porazil Plzeň 3-0 na zápasy. Ve vyrovnaném boji Litvínov dokázal porazit Kometu 4-2 na zápasy. I když cesta za titulem skončila před branami, v finále o to neuvěřitelnější a překvapivější byla jízda tohoto klubu. Ale hokejový život jde dál. Předchozí sezóna nastavila laťku pořádně vysoko. Bylo jasné, že nová sezóna se bude snažit úspěch loňské sezóny zopakovat. Tým udržel klíčové hráče a přivedl nové posily za cílem udržet špici tabulky. Litvínov opět postoupil do playoff, ale skončil již v předkole nejvyšší soutěže. Stojíme na úplném začátku nové sezóny. Po příchodu nového trenéra, letních odchodech i posilách to vypadalo, že Litvínov bude hrát opět vysoko. Jenže realita je jiná. Přes veškeré změny a očekávání se výkonům stále nedaří najít pevný směr. Michal Brož skončil u A týmu Litvínova. Klub k tomu přistoupil kvůli nespokojivé formě mužstva a sérii proher. Tým dočasně převzali Jakub Petr a František Ptáček. Přesto Litvínov zůstává na posledním místě tabulky a čeká ho tvrdý boj, pokud se chce zvednout. Jiří Šlégr a bývalí hráči, muži, kteří tu sami psali historii, nyní přebírají budoucnost tohoto klubu a já jim držím palce. Jako fanoušek prvoligového Vsetína musím říct, že Litvínov do extraligy neodmyslitelně patří a věřím, že se klub baráže vyhne, protože vy fandíte nám, my fandíme vám.